Strana 39, cvičení 2, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. Mařenka s Jeníčkem se vydali do lesa na houby. Nazbírali celkem 360 hub. Tak tohle to je základní informace o počtu hub, ale zatím se s tím nic počítat nedá. Tak jdeme dál. Když houby donesli domů, zjistili, že polovina hub je jedovatá kolik hub nebylo jedovatých. No teda musím říct, že se v těch hubách asi moc nevyznali. Tak, polovina, to je tady další informace. Já si to trošku znázorním. Tadyhle udělám takovou osu, tak... A to budou všechny nazbírané houby. To je 360. A já chci polovinu. Když Něco dělím na polovinu, tak to dělím na dvě části. Tak, a kolik je tahle, kolik je tahle. Když to dělím na dvě části, 360, tak dělím dvěma. Tak, použij písemné dělení. Zaškrtnu si trojku, je větší než dvě, takže můžu počítat. 3 děleno dvěma rovná se jedna, jednou krát dvě rovná se dvě, a kolik chybí do 3 a jedna, se píšu další číslo. 16 děleno dvěma to je. 8 a násobím 8x2 je 16 a do 16 0. Nezapomenu se, sepsat poslední číslo. Vydělím, tak to je taky 0. Vynásobím zpátky, abych měl zbytek. To je 0, takže zbytek 0. Tak 180 a to jsou jedlé a 180 jedovaté. Počítal jsem dobře? Ano, jedovatých nebylo 180. Tak, takže já si ty jedovaté škrtnu a pokračuju dál. Zbylé houby maminka přetřídila a určila, že ze zbylých hub je třetina jedlá. Ostatní houby jsou nejedlé. Kolik hub bylo jedlých a kolik hub bylo nejedlých? Takže tady jde třetina jedlá mhm. a kolik jedlých a kolik nejedlých. Tak, co mě tady zbylo? Čili vlastně já musím počítat tady s téma 180. Takže já si tu osu po namaluju tady dál, 180, ale teďka je důležitá informace, že třetina. Takže já si to takhle rozdělím na třetiny. A kolik je ta jedna třetina? No tak zase to vypočítáme písemným dělením. Tak a škrt, zaškrtávám jedničku, ale pozor. Ta je menší než 3, takže musím zaškrtnout ještě další číslo. 18 děleno 3 rovná se 6, 6x3 18 a do 18 je 0. Nezapomenu sepsat, vydělím 3, to je 0, 0 x 3 a kolik chybí do 0. Takže zase zbytek 0, takže tohle je 60, tohle je také 60 a tohle je také 60. To jsou třetiny. Tohle jsou ty jedlé. No a tohle jsou ty nejedlé, no takže buď to je 60 plus 60 nebo 60 krát 2 a to se rovná 120 a nebo to můžu ještě vypočítat 180 minus 60 a mám taky 120. Takže tady dokonce tři způsoby. Tak podíváme se na to Bčko. Ano, jedlé a tady odčítáním. My jsme přišli ještě na další způsob. Tak, jsme v Bčku a co Cčko? Ze všech jedlých hub, teda z těch 60, byla pouze desetina zdravá. Ostatní byly prožarané od červů. Kolik hub bylo prožaraných od červů. No, tak tady budeme pokračovat asi v tom znázornění. Takže tady mám těch 60. Tady mám těch 60. A teďka pozor, desetina. No, takže to je 10 částí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a tady ta 10. No, moc se mi to nepovedlo. Takže jenom tady ta jedna desetina je zdravá. Takže 60 a na desetiny dělím 10. Deseti. Když dělím 10, škrtám 0. 60 děleno 10 rovná se 6. Takže tohle je 6. No a tenhle ten zbytek, to je 60 bez 6. 60 minus 6 rovná se 54. A nebo taky vlastně, to je 9 částí. Nebo taky 9 krát 6. To je taky 54. To je druhý způsob. Takže od červů prožraných bylo 54 hub. Je tomu tak? Jasný. Desetina prožrané houby 54. Tak a už jsme se dostali až ke konci. Zbylé zdravé houby dala Mařenka sušit. Kolik hub dala sušit? Tak to je tady to. Tady těch šest hub, které půjdou v zimě do polívky jako sušené. Je to tak? Je to tak. Takže přátelé, prošli jsme Touhletou docela náročnou slovní úlohou, myslím, že nám docela pomohla tady ta znázornění, no a samozřejmě písemné dělení jednociferným dělitelem.